Město Štramberk se po loňských sporech dohodlo s provozovatelem trůby na rekonstrukci Jaroňkovy útulny, tedy chaty v těsné blízkosti věže. 4. února prostor obsadila stavební firma Constructus a začala odstraňovat staré nánosy. Už po týdnu objevili pod vrstvami omítek původní výzdobu přímo z ruky Bohumíra Jaroňka z roku 1925. V roce 1904 byl zbudován první krytý útulek pro turisty. Skromným nákladem byla postavena dřevěná šindelem krytá veranda. Později byla za 1000 zlotých dobudována. V roce 1925 pak znovu přestavěna. Stavbu s lidovými prvky navrhl a vymaloval malíř Bohumír Jaroněk. Do tohoto stavu by se chata díky rekonstrukci měla navrátit. Celá ta rekonstrukce bude koncipována do toho období, kdy ten pan Jaroněk tu útulnu přestavěl, a tím pádem my teď řešíme vzory obkladu, řešíme detaily dveří, oken a všeho celého interiéru. Pečlivým rozborem byla pod vrstvami nátěru odkryta původní výmalba Bohumíra Jaroňka. Ta bude zdobit nový interiér chaty. Bude provedena věrná replika, my provedeme sejmutí těch maleb, kreslí se stávající tvar, vezmou se vzorky barev a pak na nově provedenou omítku se provede replika. Na tom, že 90-letá útulna potřebuje opravu, se shodli všichni. Na opravu získalo město již vloni 1,5 milionu korun od Ministerstva kultury, ale rekonstrukci zastavili spory mezi nájemcem hradu a bývalým vedením města, kde byla dokonce sepsána petice za udržení turistické sezóny. Nyní se obě strany dohodly. Valašské království v lednu vyklidilo prostory a ukončilo provoz v útulně i ve věži. Snažili jsme se o to, aby ta rekonstrukce Jaroňkovy útulny byla započata co nejdříve v letošním roce tak, aby turistická sezona v letošním roce byla co nejméně ovlivněna. Nicméně to není to ještě ten úspěch, o který bychom usilovali. Ta celá rekonstrukce samozřejmě je jedna velká proměna. Časový rozsah rekonstrukce nelze v této chvíli určit ani odhadem. Závisí na počasí, na rozsahu odhalených závad a na posudku archeologů. Ti budou mít nyní nejdůležitější slovo. Bude další zdržení při odstranění betonu podlahy, kde bude nutný dozor archeologů, a v závislosti na tom, co zjistíme nebo co se ukáže jako podkladní vrstva, buď bude jenom archeologický dohled, anebo dojde k archeologickému průzkumu. Loňský spor města s nájemci neohrozil dotování rekonstrukce v letošním roce. Město získalo dotaci i pro přesunutý termín. Město Štramberk je každoročně úspěšné v získávání dotací z programu regenerace městských památkových rezervací a městských památkových zón. Je to asi 1,5 milionu jenom dotace. Na Jaroňkovu útulnu bychom chtěli z této částky věnovat co nejvíce. Samozřejmě další částka bude spoluúčast města. Ta prvotní částka na investici byla necelé 2 miliony korun. Stavební práce na útulně budou probíhat minimálně půl roku a tak, jak nájemce v loni argumentoval, je naprosto nereálné, aby opravy probíhaly za provozu hradu. Rekonstrukce uzavřela přístup do věže truby a ukončila veškeré aktivity na hradě. Absence akcí a výpadek příjmů ze vstupného na trubu podle nájemce za sezónu dosahuje zhruba 2 milionů korun. Z nich je financován provoz hradu. Město Štramberk na provoz nepřispívání korunu, a tím, že vlastně se útulna uzavřela, věž se uzavřela, vlastně prostranství horní nádvoří, tak prakticky veškeré příjmy, z kterých ten provoz areálu může být financován, dneska vlastně nejsou. Budoucnost provozu celého hradního areálu je navíc nejistá vzhledem k tomu, že stávající nájemní smlouva s Valašským královstvím bude ukončena k 1. dubnu 2015 dle rozhodnutí Rady města Štramberku ze září 2014. Situaci ovšem komplikují investice nájemce do areálu, dotace a sponzorská plnění. Jsou tady nainvestovány cca 3 miliony korun ve vybavení areálu, zejména chata doktora Hrstky, šly tady dotace z nadace ČES, z Moravskoslezského kraje. Potřebujeme, aby jsme opravdu co nejrychleji měli
jasno, jak od 1. dubna ten areál bude provozován, za jakých podmínek. A samozřejmě alfou omegou toho jsou finance. Vedení města Štramberk má před sebou těžký úkol najít cestu ze svízelné situace, kdy navíc neexistuje jasná koncepce, jak se svým majetkem naloží. To je ještě docela dlouhý čas na to, aby se připravila kvalitní koncepce celého fungování hradu, a to k tomu můžeme využít tu dobu, po kterou se bude Jaroňkova útulna rekonstruovat a kdy nebude možné vůbec ani turisty do věže Truby pouštět.